Týden se sešel s týdnem a máme tu další hosta, tentokrát Honzu Javorka, který nám poví něco o svém novém pet projectu, Junior Guru, kde se snaží mladé a nadějné Krásné. a, a i tím zatím natknuté lidi přivést do našeho ošklivého průmyslu. To vám řekl Honzan Novotný z FG Forest a já jsem Petr Ferčman z Dativery. A je to víc než týden. Užijte si to. Tak do dnešního dílu jsme přivedli Honzu Javorka, protože v poslední době mediální scéna tak trošku zaplněná projektama ala Česko Digital a teď vlastně i Junior Guru se tam hodně často objevuje a protože ty jsi vlastně jakým autorem tohle projektu, tak bychom tě chtěli vyspovídat. Protože Vždycky mě, mě se to tak nějak jako spojí s tou, s tou akcí, která probíhala před lety v Ostravě a to je, že přetvoříme horníky v IT programátory a já jsem téhle myšlence vůbec vůbec nevěřil. A teď jsem nedávno viděl přednášku na TED, nebo TED Talk vlastně jednoho z nich, který tímhle s tím prošel. Je pravda, že jich neprošlo mnoho ale, ale prošli, což je jako z mýho pohledu úplně jako neuvěřitelná, neuvěřitelná věc. A teď vlastně pracuje, myslím, na direktu. A říkal teda, že opravdu jako rozdíl mezi tím školením a tou opravdu prací je pořád jako velký, velký, krok. Ale prostě už jenom to, že se to podařilo, je za mě jako obrovský úspěch. A... <laughs> <laughs> jo, vypnout zvuk jsem zapomněl říct. To bylo upozornění, že natáčíme. <laughs> Přesně tak. Mě to vyskočilo taky. <laughs> No a takže vlastně Honzo, chtěli jsme se tě zeptat, jakým, jak to vypadá s tím Junior Guru, jednak jak se na tenhle ten uh, nápad přišel a přece jenom už je to tak, já nevím, půl roku minimálně to tak nějak jako vídám, uh, všude možně, tak jaký s tím vlastně zkušenosti, zkušenosti máš? Výdáš no. to všude možně, jo? Tak to no dobřeji. hodně teda, já čtu one, zdroják. One, takže... man, one man marketing zatím funguje. <laughs> <laughs> jo, no tak... Uh, uh, Takhle, já jsem na podzim loňského roku odešel z EPIERY a pak jsem si chtěl udělat uh, nějaký takový jako volno, sabbatical a popřemýšlet, co dál. Uh, a vlastně v rámci toho um, jsem začal docela pracovat tady na tom, což byl nějaký nápad, co jsem měl už dřív, asi jako tak, abych neseděl jen tak doma. Uh, no a teďka se snažím uh, zároveň uh, jako tak napůl flákat a zároveň pracovat tady na tom. Uh, jsou to dost protichudný uh, vlastně jako činnosti, takže se vždycky dělám jedno a cítím se blbě, že nedělám to druhý. Jdu flákání, Ale... máš že se nefláká. No jako rozjíždět projekt a zároveň se u toho flákat jako den prostě blbě. A, uh, no tak vlastně spíš teda rozjíždím ten projekt. a. Um, a nějak se to tak jako sešlo, no, a prostě zatím teďka, teďka na tom prostě dělám. Um, takže nemůžu říct jako, že full time, ale jako na ničem jiným nedělám. No. A prosím tě, co byl, co byl ten spouštěč? Ty vlastně se známe relativně dost, že jako už leta tady rozjíždíš věci okolo Pythoní komunity. A tak bych jako spíš čekal, že třeba tam se realizuješ, ve chvíli, kdy na to budeš mít jako plný prostor. To. Je to tak, že vlastně uh, historicky takových to už snad bude 10 roků, uh, jako moje, vlastně, když jsem dělal nějakou, nějaký open source nebo prostě nějakou dobrovolnickou činnost, tak to většinou souviselo s tou českou Python komunitou, kterou jsem právě úplně někde v začátku uh, jsem mi pomohl nakopnout v Brně a prostě pak už se to nějak rozrůstalo. Uh, jsme to spojovali z různých měst a tak a prostě rostlo to. Uh, no a Vlastně ten ta myšlenka toho, na, to, na jako ta myšlenka na který stojí junior guru, tak ta vlastně vychází z té Python komunity, že tam šlo o to, že tam je, tam my děláme začátečnické kurzy zadarmo pro ženy pod hlavičkou PyLadies, což je nějaká mezinárodní organizace, která prostě nebo organizace spíš iniciativa, kde která se vlastně snaží dostat víc žen do IT skrze Python, jo? A uh, už roky prostě tady děláme uh, jako kurzy, který se jako tím a tím zabývají. No a když právě někdo prošel tím kurzem nebo tak, tak uh, jednak tam bylo hodně lidí, kteří třeba se chtěli naučit Python jako, jako doplněk ke své práci, hodně jako třeba věde, pracov, vědecký pracovnice nebo tak, a e, taky dost lidí, kteří vlastně e, dělají jako career switch, jako prostě ch, chtějí změnit kariéru, že prostě buď to e, třeba hledají jako novej, impuls po, já nevím, po mateřský, nebo prostě vůbec jako kolem, já nevím, ty třicítky, tak prostě ne, tak já nevím, sice mám vystudovaný tady XYZ, ale tady najednou jsem narazila na programování a vidím, že jako by mě to i třeba bavilo a, a, toto. No a teďka e, vlastně jsem zjistil, že takových lidí je dost a nejsou to jenom ty ženy, které prostě vlastně my jsme viděli v těch kurzech, ale jako těch lidí je hodně. A uh, uh, jako tam šlo o to, jako co potom, jo? co potom kurzu, protože ten kurz je prostě začátečnický, ten je jako ti dá jako úplný základy programování, ale pak tam ještě chybilo takový jako ještě něco, než jako by tě vlastně mohli vzít do nějaký firmy na tu třeba juniorní pozici, kterou oni jako hrozně si chtěli, kterou hrozně chtěli a vlastně byli ochotní si jako vydřít prostě po večerech, třeba jako, že jo, chodili do práce a po večerech jo, jako vlastně studovali to programování a tak dále. No a najednou jsem viděl jako, jak, jak to je hrozně hmm, jak, jak, těch lidí je hodně, jak je to takový jako, že to je takový nepodchycený a přitom ty lidi jsou tak motivovaní a tak strašně jako chtějí a jako chtěl jsem, jako bavilo mě vymýšlet, jak bych jim mohl nějak pomoct. No a vlastně jedna z věcí, co jsme se tam bavili, tak bylo, že bychom udělali nějaký jako job board, jakože prostě nabídky práce, inzerce práce přímo pro tyhle ty juniorní lidi, třeba i pod hlavičkou PyLadies nebo něco takového. A že by to ani nemuselo být zaměřený jenom na Python, protože třeba ty, ty lidi, co prošli tím, tím kurzem, tak sice měli základy Pythonu, ale snadno se třeba přeučili na JavaScript, když to bylo potřeba a mohli jít někam pracovat nebo něco. Jo? Takže to bylo jakože prostě hlavně na ty juniorní nabídky, aby pak bylo prostě kam pokračovat. No a kolem toho se začal, já s tím, že jsem pomáhal s různýma těma věcma, tak vlastně jednak jsem nazbíral hromadu nějakýho know-how, jako prostě vůbec nějakých obecných prostě rad. E, a teď jsem viděl, máme facebookovou skupinu na, e, na Facebooku, že jo, <laughs> na Vopitonu, e, e, která se jmenuje pioněry, protože byla založena původně na Slovensku, ale pioněry nebo Pioníři e, a vlastně tam čím dál tím víc byly prostě i dotazy jako od těch začátečníků, jak mám začít a co je nejlepší knížka a co je toto, jo? A, a, to teď to se furt opakovalo. A já jsem říkal, to už není možný, prostě tady se upíšem k smrti, jo? a najednou se mi to začalo skládat nějak dohromady. Ten jobboard pro ty PyLadies pořád jako lidi měli spoustu práce s něčím jiným a přece jenom by to byl další z pěti, šesti projektů, co tam prostě zadarmo děláme a jako musel by ho někdo udržovat a tak dále. Já jsem, jako jsem když si vytvořil ten Python CZ a, a, ten taky už vidím, jak se to trošku rozpadá, tleje a už by to chtělo jako nějakou lásku a předělat a prostě jako nový jo, a tohle. A taky na to není třeba tolik Před času. No, no, třeba. No a taky na to není tolik, tolik času, takže prostě jsem jako si říkal, no, tak to prostě můžu tady jako vytvořit za víkend, ale co, jako, jak to bude pokračovat dál, kdo se o to bude starat, to zase bude prostě tady, jo, budeme na to hledat lidi, dobrovolníky, tak jsem si říkal, co, jako, je to styčný bod prostě s firmama, co kdyby firmy mohly vlastně za ty nabídky jako platit něco, aspoň málo, a vydělal by to dostatečně na to, aby to zapatilo provoz toho webu nebo aspoň nějakou údržbu nebo tak. A teď jako jsem ani nepřemýšlel, že by to mohl být na full time nebo na part time nebo něco, A říkal jsem si, aspoň prostě ten čas vložený do toho by mohl se tím nějak vykompenzovat a tím by se jako prodloužila životnost celé té věci, jo? že prostě by to nebylo závisí od toho, že to někdo dělá dobrovolně, ale vlastně celkově takhle. No, tak jsem, Uh, se to chopil, chvíli jsem čekal, za prvé, aby se mi uležely nápady a za druhý, protože jsem nechtěl to začínat před svatbou. A uh, až bylo po svatbě, tak uh, jsem nat... začal. <laughs> ne, ne, já jsem fakt, uh, my jsme to plánovali dost jako, do, jako společně a té práce bylo prostě na té svatbě dost a já jsem si nechtěl komplikovat život zbytečně. Prostě tím, že budu dělat deset věcí zároveň, nejsem jako nešetřil. Takže. Uh, <laughs> Ta, takže prostě uh, jsem, uh, jsem, si počkal takhle a pak vlastně přes léto jsem začal jako psát nějaký prostě úplný základy toho. Myslel jsem, že bych jako vytvořil ten prvotní nápad za měsíc a uh, pak to prostě pustil ven a koukal se, co s tím lidi budou dělat, tak uh, trvalo mi to dva měsíce, ale nějak jako prostě po večerech a toto. No a tak jako vlastně, uh, a já pak se to nějak sešlo s tím, že jsem odešel ze Pěry a to nějak ani nějak vyloženě nesouviselo. No tak jsem neměl vlastně co, co bych měl lepšího na práci, jak jsem to prostě roz, rozjížděl jako dál a dál a víc a snažil se za tomu udělat nějaký marketing, přidávat tam věci a tak dále. A vlastně je tam, je jsou tam ty nabídky práce, je tam newsletter, kam, kde jako ty nabídky práce se rozesílají a je tam vlastně hromada. Já říkám, že Junior Guru je jako web, který ukazuje lidem cestu k programování a k té první práci v IT. Že vlastně to není jako nějaký kurz nebo bootcamp nebo prostě, jo, ono to je prostě vlastně webová stránka, kde je akorát spousta užitečných informací. A já jsem takový člověk, který rád píše, ať už články na blog dlouhý, který nikdo už pak nemůže ani přečíst, jak jsou dlouhý. Jsem člověk, který rád píše dokumentaci, takže mě jako tohle to vlastně jako baví, a uh, přišlo mi, že není, že jako tohle umožňuje, aby jsme prostě neopakovali furt ty odpovědi těm začátečníkům, že už prostě bude jedno místo, kde to bude všechno napsané a jenom se to bude aktualizovat. A mám spoustu jako nápadů, kam to rozšiřovat a vyvíjet dál, aby to bylo ještě užitečnější, aby tam prostě mohly být nějaké uh, nějaký jako, m, jednotlivě rozebrané prostě skilly, jako, že prostě ono to začíná tím, že uh, třeba ta rozdělil jsem to do jasných tří bodů, že prostě zaprvé nepřemýšlej nad něčím, e, tam prostě je ta, ta první stránka je o tom jako zrušit rozhodovací paralýzu, protože dneska není problém s tím, že by bylo jako málo materiálu na to se naučit programovat, ale právě pro člověka, který do toho chce přijít úplně z ničeho, já nevím, byl horník nebo něco, tak vlastně vůbec neví jako kde začít. Tak, Takže ta první tak stránka, zice... no, ta první stránka je prostě o tom, e, začni tímhle tím, tady tou jednou věcí a potom se můžeš rozhodnout dál. A to jsem z nějakých důvodů vybral ten Python, což jako zní jako taková náhoda, že? Ale, <laughs> ale to pak se k tomu můžeme vrátit a, <laughs> a jako vysvětlím, proč to tak je. A pak ta druhá stránka, kde vlastně říkám, tady už prostě si udějte nějakou praxi, vy vyberte si projekt, tam mentor, mentoring nebo heketo nebo prostě něco a chci to prostě pak rozšiřovat, že vlastně ten člověk by řekl, já nevím, nebo že by tam bylo jako třeba i nějaké vysvětlení, jaké jsou možné zaměstnání, jo? protože to sice jako začínáme přes programování, to taky má nějaký důvod jako v mý hlavě, ale prostě pak z toho člověka klidně může být uh, někdo, kdo píše dokumentaci nebo produkták nebo prostě něco. Mm -hmm. Ale on o tom ještě neví, že, že takové pozice vůbec existují. Nebo, nebo ty skilly, že, že chci, aby tam bylo SQL, JavaScript. že Sice se naučil jako Python jako první věc, ale pak jako přeučit se, že to není problém. Takže tak nějak to rozebrat, popsat jako a vlastně těm lidem a pak to třeba propojit nějak s těma nabídkama práce a prostě zle, aby to bylo jako užitečnější. Teďka vlastně píšu stránku, která ještě není. Která by měla být přímo zaměřená na ty kandidáty a pomoct jim vůbec projít tím procesem, aby se na to uměli připravit a věděli, co čekat, aby nečekali prostě. Sice jim lidi slíbili, že v IT je nedostatek lidí a uh, jsou tam velký platy, ale prostě, když ten junior jde do toho IT, tak projde třeba i 10 pohovorů. Jo, to já vím, protože už jsem s takovými lidmi prostě mluvil a. Uh, oni chudáci prostě, jo, to je taková, takový mýtus, že prostě lidi jim řeknou, lidi, kteří jsou v IT, tak jim samozřejmě furt chodí ty nabídky na tom LinkedInu a oni si myslí, že to tak funguje, ale, ale pro toho juniora je to jako těžký se do toho IT dostat on fakt obejde třeba 10 jako těch nabídek, teda těch, těch pohovorů nebo prostě nějakého screeningu nebo něčeho. Hmm. A já chci, aby to věděli, jo, aby prostě ty očekávání byly takové. nebo prostě nedostane plat jako senior tady v Praze, jo? nebo něco. Takže takže chci udělat třeba takovouhle stránku, která je zase provede tímhle tím a tak, no a rozšiřovat to tím směrem. No a ty plány teda jsou to, že to zůstane pořád jako informační zdroj plus nějaký ten job board, nebo, nebo to chceš dostat jakoby ještě dál jako co se týče nějaký komunity nebo toho, aby si pomáhali třeba mezi sebou nebo i nějaký jako více interaktivní Jo, hele význam. já to mám jako vymyšlený, že ideálně by to nebo ideálně, takhle, prostě vymyšlený je to tak, že by to byl že je to jako one man show. to znamená, já to vyrábím a snažím se, aby jako úplně ideální scénář, dokonalej na světě by byl, kdyby jako to bylo sustainable, jako udržitelný, jako v jednom člověku, tak jsem to i architekturoval, co se týče toho backendu a tak dál, aby to bylo prostě udržitelný. A aby že myšlenka byla taková nechci jako konkurovat tady personalistickým webům nebo prostě tohleto. Vlastně nikdo o ty juniory až čas tak moc nestojí, protože si na nich nevezme žádnou velkou provizi a nic atd. a tak dál. A vlastně já, ne, abych uživil sebe nebo třeba prostě svoji rodinu případně, tak, e, tak vlastně bych nejspíš nemusel vydělat za tolik, Jo, že prostě uživit firmu a uživit jako jednoho člověka nebo tři lidi není jako tak velký rozpočet. Takže uh, jsem si říkal, hele, jako třeba v tom není moc peněz, ale vlastně, když já pozbírám drobky, o který jiní nemají zájem a dám je takhle dohromady, tak třeba to bude dost proto, aby jeden člověk mohl existovat. Jo? To, to je ideální scénář, ale samozřejmě to se, já nevím, jako jak ten trh je velký, nebo prostě co se mně povede. Takže jako to by bylo super protože bych se tomu mohl věnovat úplně naplno a jako těm, těm juniorům prostě pomoct úplně, jako jak bych mohl. Já bych pak mohl dělat tady juniorské srazy nebo něco, jo? prostě jako fakt do toho šlapat a zabývat se tím jako na, na full time a, a dělat co nejvíc, jako jim pomoct. To by mě jako strašně bavilo. Mm -hmm. Ale jako, jestli to tak bude, to samozřejmě nevím a můžu se o to snažit. A mm, jako, když to tak nebude, no, tak to budu dělat na part time nebo něco. Jasně. Ale a si v kontaktu třeba s s Czechitas, nebo vím, že Google Devo Developer Group taky dělá itinérství jako strapový. Uh, nevím, jestli školení o bootcampy, nebo jak bych to uh, nazval, takže jim jako z toho v podstatě se rekrutují přesně tyhle jako začátečníci, mm -hmm. jestli, jestli jako ty potřeby se tam kryjou. Jo, tak já to chápu tak, že vlastně ta moje stránka je takový rozcestník a právě Check tam třeba i mám, uh, Pile of tam jsou, uh, ty googlí věci ještě nemám tak třeba proskoumaný, takže na to se podívám. Um, takže já to beru tak, že moje stránka je deštník nad těma všema aktivitama, protože já právě tím, že to chci zachovat, abych já se tomu mohl věnovat, tak já nemůžu... Mm, jako já to chci mít jako, jako, v vozovkách produkt, jako nechci to mít jako jít a ty lidi učit jako mm -hmm. sám, protože mm -hmm. to bych prodával svůj čas a to není, jako to neškáluje. Jo? Ne. To není udržitelný, že já bych to jako prostě dělal. Já chci si zachovat to, já třeba teďka mentoruju uh, jednoho člověka jednou týdně, a to, to si určitě chci zachovat, protože to mě jako udržuje pořád dál v tom, že mám kontakt s těma lidma, chci si zachovat kontakt s tou Python komunitou a tak dál. Možná jsem přemýšlel jako, už se mě ptali nějaký firmy, že by chtěli jako návod, jak vlastně pracovat s juniorama. Tak jsem skoro přemýšlel, že z toho by mohlo koukat nějaký jako školení že bych mohl chodit do firm a říkat jim, jak pracovat s juniorama. A to by mohl být jako... To bych bral, že to není úplně... Že se ne, že nezrazuju tu myšlenku, že to bude jako produkt. Že tam bych zase měl kontakt s těma firmama. Ale zase bych to nechtěl jako dělat, že to by byl to hlavní. To hlavní bude vždycky to junior guru a tvorba toho junior guru webu. Mhm. Takže takhle to mám vymyšlený. A s těma, s těma aktivitama, který dělají ty kurzy a tak dále, tak s těma jako spolupracuju vlastně dostávám se do kontaktu se stále více, protože se i o mě dovídají. Připravu nějakou sekci tam třeba s něčím, jako jsou bootcampy a tyhle ty věci jsou takové jako rychlo výtahy, k tý aj, buď k té znalosti, anebo ještě i k té kariéře vyloženě, že, že třeba uh, uh, tam přijdou lidi, učí se že jo, a už firmy tam na ně koukají a vyzobávají si ty šikovný nebo něco, takže takže jo, tak jako pořád to existuje poměrně vlastně krátce. Jako je to sice, já nevím, půl roku, no ale tak jako nějaký čas z toho byly Vánoce, to nikdo nic nedělal, ani já, já jsem jedl cukrový, takže, takže prostě je to takový, no. Jasně, a z těch, z těch zájemců teda, jako by tu práci, tam teda relativně poptávka je. A jak zařízuješ tu druhou stranu, to znamená ty firmy, aby byla ta nabídka, bře pro ty firmy to taky není jednoduchý, že jo, prostě ta, ten junior je jako velká investice pro firmu. Mm. Třeba u, u, malých firm je to jako dost těžký, protože to prostě mm. bude vázat jako kapacitu někoho, někoho, kdo už tam je jakoby zaučený. Což většinou si to jako můžou dovolit spíš jako větší, větší firmy. Vím, že u nás si to prostě dost rozmyšlíme, aby jsme to potom jako pokryli takového člověka a to, a to vzdělávání, aby jsme vůbec jako my, my tady na to měli. Tak jakým způsobem tohle třeba ty, ty, ty firmy oslovuješ, nebo, nebo, i tam je takový zájem, že oni kontaktují sami tebe? Hele, zatím uh, já jsem ten web rozjel s tím, že vlastně je to, je to jako je to job board, čo? takže tam máš dvě strany a, a když uh, tu stránku dáš ten první den na internet, tak tam není ani jedna z těch stran. Takže jako ten, ta myšlenka je: byla jako že lidi, ti tam přijdou skrze ten obsah, který je zajímavý pro ně. A firmy přijdou, protože tam už chodí lidi. Jo? Což se tak nějak z dřív, než jsem čekal. Jako, vlastně Já jsem žádným, žádným firmám moc neříkal, ať tam inzerujou. Já jsem tam měl jednu od nějakého kámoše jako na začátku. A pak e, přišli ty další úplně sami a já jsem jim v tom nebránil, no. Takže vlastně teďka, ono to bylo nějak, nějakou dobu, to bylo zadarmo. A teďka jsem tam dal... E, já jsem furt vymýšlel, jaký to má mít pricing a business model a furt jsem nad tím strašně přemýšlel a... E, no a pak jsem si říkal, Ježíš nebudu nad tím přemýšlet, jo. Tak prostě jsem tam dal, kolik chcete zaplatit, e, nula. E, teď nevím, 0, 600 a 1000 nebo 900, teď nevím ani kolik, jak, jaký, mám, jaký, jaký, to tam mám, jo? protože prostě... Všichni platili 900, No, prostě nevím, prostě nevím uh, ani jak jsem to tam teďka dal, protože prostě řeším teďka víc věcí. Ale uh, no a už uh, jsou jako první placené ty nabídky, jo? takže prostě i když uh, třeba... teďka někdo nulu? Uh, jo, volí nulu a volí i ty placení, takže takže to je jako super pro mě zpráva, že uh, business model můžu jako nebe, ne, business model, ten pricing, jakože, že vlastně se chytá jako i takhle živelně a nemusím uh, to vymýšlet, prostě, ale můžu, se, můžu něco zkusit a reagovat potom na to, jak vlastně se ty firmy třeba chovají. Takže to je fajn. Já hlavně tu nulu, já nevím, to je, to je totiž. Uh, vždycky, když na něco se dá ta cenovka, tak zase pokud je to jako web, který má pomoct, tak vlastně já chci, aby těch nabídek práce tam bylo co nejvíc, protože chci pomoct těm juniorům. Jo? Já vlastně nechci tomu dělat moc velkou bariéru a těm juniorům pomůže i málo, i když tam přijdou, já nevím, když, když bude tým prostě třech lidí, který něco začínají a řeknou, hele, řeknou si, to jo, ale my bychom klidně nějakého juniora frontendistu tady vzali a prostě bychom jako trochu zaučili nebo něco, jo, a hodil by se nám, nebo tady by nám s něčím prostě pomohl. <coughs> ani, ani by za to nemohli dát moc peněz nebo něco, jo. Tak to je, i to je pro toho juniora strašně super, protože má první praxi, má prostě, to, to je jako, to se strašně jako špatně schá, schání těm lidem, kteří začínají. Hmm. Fakt nějaký jako praktický projekt, protože kdo už umí programovat, tak si i ten praktický projekt umí vymyslet sám, protože ví, co s tím programováním jde udělat všechno, jo. Ale pro ty juniory to není tak jednoduchý, jo. A se v tom prostě zorientovat a říct si, já si tady udělám aplikaci na Procvičování anglických slovíček nebo něco, jo? Prostě to, to tak samo nějak nepadá z nebe těm lidem, uh, že by je to napadlo a že, že si na tom procvičí prostě ty to programování. Takže prostě takovýhle jako fakt uh, začínající nebo prostě stáže nebo úplně cokoliv, tak uh, já jsem rád, když to tam ty lidi můžou dát. A vlastně to, že je tam ta nula, tak to jako umožňuje, jo. Protože já, uh, jinak prostě by je to zase jako zase trochu odradilo, jo. I když to třeba není za moc tak by je to odradilo, že to tam prostě vůbec nedá. No. Když to je za peníze, tak člověk řeší tu návratnost, když to o nuly neřeší. No. Mě by ještě zajímalo, mluvil si o těch, men, o mentoringu, mm -hmm. to řešíš sám, nebo už to nějaký jako zprostředkováváš e, mentoring těm e, UNILAVům? E, já vlastně mentoruju momentálně teďka jako mýho kamaráda nebo bývalého kolegu, a ten vlastně najíždí do, do programování a já prostě za ním chodím a mentoruju ho. A jako do budoucna bych to chtěl udržet, takže on kdyby mi vypadl, tak si prostě najdu někoho dalšího. A hledáš další mentory třeba? A další, a ty mentory, tam, to je jako velká, velká věc, kterou bych chtěl podpořit nebo nějak rozjet, a zatím hledám, jak to nejlíp uchytit. Já, Já jsem našel představit si půl no. hodiny, týdně s někým popovídat. A ty tam dokonce odkazuješ už nějakou sajtu, která Právě, no. tohle, tohle jakoby združuje. S no. Jsou jako, jak kdyby tržiště, mentoři a ti uh, lidi, který jako na anglický slovo hezky je mentý, jako ten ten člověk, který jako chce být mentorován. A uh, vlastně takový weby jsou minimálně dva, co tam už odkazuju. Jeden je jako zadarmo za a druhý je velmi Ceny, že se za ten mentoring platí. A já přemýšlím, jako u nás to není zas tak moc rozjetý, že by lidi uh, mentorovali. Podle mě si lidi časem jako zvykli uh, chodit, pomáhat na takový ty kurzy, třeba na Checkitas nebo na PyLadies, a že to podle mě to je takový jako um, takový, um, jak to říct, no prostě. Dřív ten programátor mohl jít jenom tak večer si prostě zaprogramovat ten open source, když jako chtěl něco vrátit zpátky do toho světa e, a teďka si lidi zvykli trošku víc a i to, že e, nemusí jenom sedět doma a bušit ten kód, ale můžou jít a někoho něco naučit, což je super, jo, že vlastně právě přijdu třeba na ten o kurz a tam jako pomáhají lidem, tak to je fajn a navíc spousta lidí takhle zjistí, že je baví jako učit nebo že se tím stávají lepším programátorem, jo? nebo takhle, tak to je to, to, to super. A, uh, ale ten to, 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 mentorování, vyloženě, že prostě jednou týdně si lidi sejdou nebo si zavolají a, a to tak si myslím, že to tady ještě tak profláklý není. A chtěl bych to nějak, chtěl bych vymyslet způsob, jak to umět jako prodat, a teď nemyslím jako za peníze, ale jak to lidem jako tak, aby to začali víc dělat. Já si jako představit, že bych to udělal, já jsem jako už něco zkoušel, ale je vždycky problém, aby ta druhá strana to brala vážně, protože většinou to je zadarmo, že jo? A... By to ale byl... nemusí, jako právě třeba je... No tohle tak je by, jako když to řeknu, může se člověk otevřít peníze a když si řekne jako no, normální peníze, tak je to hrozně drahý. Jasný. A člověk to spíš bere jako tu službu, prostě pomůžu někomu, pomůžu, aby svět byl lepší. Jo, jo. No, no ale jako... Ale chceš vidět ten zájem na druhé straně. Ale si vidět ten zájem, no, jako to je takový to, jak člověk se rozhodne, na, že, že podpoří diplomku, ty člověk na tom stráví desítky hodin a, ty, ty, a na té druhé straně ani to ne, a výsledkem je, že není nic, a člověk jim to dá jenom proto, že jim je blbý ho vyhodit, že jo? Jako. No, tak to, to. Já právě jako um, vlastně. S tím mentoringem, já teda fakt e, chtěl bych tu sekci nějak rozšiřovat a právě nad tím hodně přemýšlím, jako za jaký konec to vzít. Mm. Ale co mi teďka připomněl, a to bychom se zase vrátili trošku k těm firmám, že vlastně já říkám, že pracuji na stránce pro kandidáta, ale už se mi v, radě, v hlavě dlouho rodí nápad na stránku právě pro ty firmy, kde bych jako jim zase jako vysvětloval, co s těma juniorama dělat, proč je vůbec nabírat a tak dál. A jako jedna z věcí, co tam jako přemýšlím furt, jestli tam dát nebo nedát, jako rozdíl mezi tím a tím člověkem, který se to jako vydřel po večerech a naučil se to sám a jako s vysokoškolským studentem, který jako má problém dojít na přednášku, jo, tak si řík, jako, jako, ten obrovský motivační rozdíl, hmm. mezi který, který, má, jako, který, mezi těma lidma je. Já, já, nechci jako snižovat studenty, ale v těch firmách je strašně zapečená představa, že jako junior, že je to jako absolvent, jako student vysoké školy. Přitom většina těch firm nepotřebuje absolventa vysoké školy, bylo by jim to jedno. A nějaký prostě Nějaká tady absolventka kurzu Pi která prostě pak ještě do toho fakt bušila, učila se, zkoušela projekty a tohle to, tak podle mě by byla i jako mnohonásobně jako větším přínosem pro tu firmu. Zvlášť jako když ještě třeba má vystudovanou, já nevím co, marketing nebo psychologii nebo cokoliv prostě dalšího, kde může použít jakoukoliv synergii prostě z toho, co už umí a je na to profesionálka a do toho přimíchá to programování a toto, No tak to potom, to jsou skvělí lidi tohleto, nebo jako podle mě mají ohromný potenciál, ale ty firmy napíšou do inzerátu, musí být student vysoké školy jako, jako, jako IT, že jo. To je si, taková, si říkám, to, to, si, to, to si tak to, zavírají dveře, jako jo. To je taková ta standardní cesta, že jak jsme jako zvyklí na to, že vlastně ty lidi jdou na střední, pak jdou na vysokou, protože neví co, no. ale ve skutečnosti na tu vysokou, jako my bychom vůbec nepotřebovali ITáky, který mají vysokou, jo? Protože prostě většina těch znalostí, nebo jak samozřejmě nějaký základy tam jsou, ale když to řeknu, to byli by se naučili za tři měsíce někdy, intenzivním kurzem. Ale je to prostě ta standardní cesta, kudy se všude všichni chodí. A já si třeba pamatuju, že jsem měl před několik lety snad jedinýho středoškoláka. A, a, ten, ten byl úplně mimo. Jako. Ten prostě jenom jako dokončil maturitu a on vůbec netušil jako základy programování. Takže právě mi to tehdy, jako jsem si říkal, no, jo, že, to je takový, to, že vyměňujeme příčinu za následek. Oni jdou na tu vysokou školu. Protože jsou chytrý. A nikoli, že jsou chytrý, protože jdou na vysokou školu. A, a tím pádem vlastně všichni očekáváme, že musíme mít jako absolventy. No, nebo Minimálně, no, já, minimálně ty, co vy, vypadnou. No, já jako, já m, asi vidím prostě nějakou hodnotu v té vysoké škole nebo něco, ale je to takový. Uh, prostě chtěl bych, chtěl bych víc a víc smazat uh, pro ty běžné pozice, které se vypisují. To prostě nejsou pozice na to, že tam hledají lidi, kteří budou tam uh, dělat opravdu tu vědu, ten, ten uh, jako složitý nějaký machine learning a, a nevím že, um, rozpoznávání obrazu a nev, jako Matematiky, že budou programovat jo. ty algoritmy, jo, to, to jsou lidi, kteří jsou na té vysoké škole a a jako opravdu si myslím, že na to třeba tu vysokou školu potřeješ, jo, ale prostě nebo nebo ji využiješ, ale ale dneska, jako když budeš dělat mobilní apky nebo sekat weby v Django, tak prostě na to nepotřebuješ vysokou školu. Ale ty e, firmy, jako to m, často mám pocit, že nějak jako ne, nechtějí pochopit. A, ten, a ty ten jsi ten někdy zároveň... viděl, jako, že, že požadavkem vysokoškolských vzdělání, jak jsem to skoro neviděl dlouho v vincelátek. Já jsem si myslel, že to fakt není. Já jsem si myslel, že to není, protože, jako když čtu ty inzeráty, tak to asi jako nevnímám. A teď už to docela vnímám, protože a je čtu tam, očima jo. někoho jiného, než jsem já. Je to, jo, no. A prostě uh, je to tam, je to tam docela často, a jako vůbec jako firmy podle mě do těch jako požadavků, do těch inzerátů dávají takový nesmysl. nevěřil. tým. No <laughs> a nie, ale to no, naštěstí už moc nebývá, ale, Fakt? ale jako já, no. <laughs> Ale těch, jako, že prostě, já mám pocit, že oni tam sedí prostě v, u toho stolu a říkají si, a co jsme tam ještě dali? Ne, já myslím, jako že tam... musíme udělat inzerát. Ty jak to mám udělat? K se kuknu někam jinam. Jo, tohle bych tam mohl dát a něco udělat. To je takový to, že prostě ta, ta, standard je někde jinde, než by měl být. Hmm. A vlastně by se to mělo asi změnit, ale. Ale jako uh, už jenom z té facebookové skupiny pro ty Pythonisty, tam nám chodí inzeráty a vlastně jako další věc, co mě tak jako napadla, že by byla super, kdyby někdo udělal, nebo kdybych udělal, nebo já nevím, tak by bylo jako něco, co by řešilo jako kvalitu inzerátu. Jo, že to by bylo, to by bylo tak super, kdyby se tohle nějak změnilo, jenomže to nejde vyhrát, jo. Vyhrát to jde způsobem, třeba co dělají startup jobs, tak oni, myslím, mají službu, že ten inzerát jako napíšou nějak za tebe, jo, že prostě mají nějaký uh, asi copywritery nebo tak a ty to napíšou hezky. Tak to je fajn, to je takový jako pozitivní řešení ty, ty věci. A myslím si, že jiný řešení asi zatím moc není, protože vždycky uh, v tom jako recruitmentu, uh, je je jako ten uh, ten je ten, kdo platí za ty, uh, za ty služby. Jo, že prostě LinkedIn, tam rekruter je ten klient, který platí za ty služby, takže LinkedIn nebude vymýšlet způsob, jak uh, jim omezit uh, jako působnost a udělat to lepší pro tebe, který seš tam vlastně jenom obsah. Jo, a to samý jobsy nebo prostě něco, kde prostě uh, tyhle, tam, kde platí ten rekruter nebo ta firma, a ta, ta většinou platí, protože ta má peníze, že jo. Tak e, není motivace těch služeb, e, jako je e, nějak kultivovat ty, ty inzeráty a tyhle ty věci. Takže to by muselo být, jakože. Ten, kdo ty inzeráty chce číst, tak si zaplatí za to, že jsou lepší, nebo prostě jako to nejde moc vyhrát, nebo zatím mě to nenapadlo, jako a jak, to, jak by to může Ty dáváme jako velký důraz na ty inzeráty, ale to je v podstatě jenom takový jako, ten háček, že jo, prvotní, ale zatím je potom celá ta další jako fáze a to je ten vstupní pohovor a vůbec hmm. jako začátek hmm. v té firmě, jo. Takže ono, jako je otázka, jestli jako když firma nemůže napsat jako HR inzerát, to. jak potom může vypadat ten vstupní pohovor a a je, tak jaký nevím, bys měl no. třeba doporučení pro, pro firmy, které by zvažovaly, že otevřou nějakou juniorní jako pozici. Co myslíš, že jako ta firma, aby to fungovalo? Hmm. Tak co, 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 by do toho ta firma kromě peněz měla jako investovat? Tak já bych zrovna, ale to zkouval, že jako to, podle mě právě ten inzerát je to nejméně důležitý, protože nejdůležitější je, co ta firma dělá, jaký má lidi. Že jo? A ten inzerát je jenom takový jako ten háček. Že jo? A pokud mám lidi, kteří přednášejí, lidi, kteří vystupují v, kafe tak je to takový jako. Jo, to, v to funguje mnohem víc, než to, že pak mám nějaký inzerát, kde je napsáno jméno pozice a trošku popis, co vlastně jako hledáme. Jo? Ale pro toho juniora, třeba lidi se hodně, nebo jako lidi se ptají, jakože, nebo Prostě pro, firmu je investice, ten junior je investice, jo? to je jako jednoznačně. a oni se ptají třeba, jestli jako hnedka nevodejde, nebo něco takového. Jako ten, ten, junior prošel prostě deseti pohovorama a je rád, že získal svoji první práci prostě v IT, kterou, na kterou studoval třeba něco po večerech dva roky. Jestli tenhle člověk ti odejde z firmy, tak je něco špatně asi spíš v tvý firmě. Jo. To já spíš znám takový, prostě jako, že z jenujor nastoupí a po roce odejde, protože už se toho naučil a, a člověk do něj investoval a potom v roce. Ale jako takového člověka, který to po dvou letech učí a byl na pohovorech, tak to asi bych to... Jako právě to jsou motivovaní lidi, který já jako co, co, co je znám, tak prostě většinou nemají důvod odcházet uh, z té firmy. Proč odejdou? Odejdou třeba proto, že Uh, dostanou tam nějaký příslip, uh, právě že budou třeba víc programovat nebo že něho něco, a pak prostě ten příslip není vyplněný. Že to, ta firma není schopna zajistit jako růst toho člověka. A teď ne, nevím, jak, že, jako, že by se každý týden učil nový JavaScriptový framework, ale prostě uh, jako růst jako celkově, jo? nebo že tam nejsou lidi, kteří se uh, mu věnují a on vlastně tam chudák prostě někde hledá střípky informací pod stolem. Jo? Myslím si, že uh, vytvořit prostředí pro ty juniory nějak jako přijatelný a, a příjemný a aby po, jako neodcházeli, aby opravdu tam jako byli spokojení a vyrostli v nějaký prostě mediory a, a dál a zůstávali v té firmě, tak je, je takový, já mám pocit, že to je takový lakmusový papírek o tom, jak ta vlastně firmní kultura jako vevnitř funguje, jak funguje přenos informací v té firmě, jak se ty lidi chovají jako k sobě v té firmě, Jo, jestli prostě ty se můžeš, jestli, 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 tam je, jestli tam je třeba kultura toho, že žádná otázka není, uh, není blbá, jo. Že prostě, jestli je tam jako no ego, uh, prostě vývojáři, jo, a tohle To existuje. <laughs> no, a, a prostě takový jako, uh, jo, že prostě, ano, otázka může být hloupě položená, ale není žádná blbá, jo. Že prostě, nebo prostě jako... Uh, Takový to je za mnou, že půjdu a někoho se zeptám, jak se něco dělá, a on se mě zeptá, že ty to nevíš? Jo, a úplně taková jako manipulativní odpověď, yeah. která z tebe dělá blbce, aby ten druhý, koho se ptáš, se cítil dobře, jo. Tak prostě, když tam jsou takovýhle lidi, kteří vlastně... Uh, Jo, když, když máš prostě barák plný takovýchhle programátorů, tak ten junior se tam nebude cítit dobře, jo. A to to nemluvím ani o tom, když je to ženská, tak to jako už vůbec, protože prostě tam ještě hraje roli třeba nějaký sebevědomí a podobně a... E, prostě, ale žádný junior se tam nebude cítit dobře, jo. Tamhle mně přijdou vždycky hrozně skvělý holky, jako na pobateřský. Protože oni jsou jako neuvěřitelně motivovaní a současně jsou jako věrný, že protože oni jsou rádi, že mají jako přitom s dětmi jako práci. Takže to mi jako vždycky přijde jako, úžasný úžasné tohle, to, že to mi přijde jako jedný z nejlepších zaměstnanců. A přitom je to tak podceňovaný. Jako hodně lidí nenapadne, že, uh, že tohle je prostě nějaká persona na trhu, že prostě jsou uh, jako lidi, co jdou prostě po rodičovský jako dělají career switch a tohleto. Takže to je třeba zajímavé, že fakt uh, lidi mají taky ty škatulky, že prostě studenti a seniori a toto, ale prostě uh, tady ty kategorie lidí jako vůbec nevnímají. Je jo. taky nová škatulka, která je úplně skvělá, přijde. Ale uh, máš nějaký success stories, jako lidi, kteří opravdu tímhle no. s tím úspěšně prošli a třeba který pozice jsou jako vhodné nabízet pro ty juniorní jako záležitosti, protože taky mě prošlo jako rukama pár lidí, kteří byli jako relativně jako noví, a vím, že uh, to taky hodněkrát jako nedopadlo, jo? že uh, třeba jako nejčastější problém byl v tom, že se ukázalo, že uh, jakoby t, uh, ty otázky, které jsou kladené, jakože to vysvětlíš jako pětkrát, a když pátý vlastně je tam jakoby stejná ta chyba, uh, jo, a tohle se odvíjí prostě po nějakou dobu, tak tam prostě už to, no, to nemá, nemá smysl v tom pokračovat. Jako každý jo? není uh, dokonalý materiál, jo. Mně právě přijde, jako dobrý, že ty lidi, co, nebo aspoň bych si myslel, nebo že já mám nějaký vzorek, tak prostě z toho to tak usuzuju, že ty lidi, co projdou právě těma kurzama, vlastně jsou ty motivovaný a vlastně jsou jako osvědčení, ostřílení tím, že jako prošli celou tou strasti plnou cestou, ale nevylezli třeba někde ze školy, nebo já nevím, tak, tak prostě, že bych čekal, že právě budou schopni nasakovat informace jak houba. Uh, ale hodně fakt záleží, jak, se, jak, jak je to nastavené, že se jim člověk jako může věnovat, jo? že prostě dovedu, dovedu si představit, že prostě někde bude agentura, bude mít nějaký termíny, bude se to tam prostě loupat takhle a pro nějaký juniora, který tam přijde a bude se ptát, tak jestli to, jestli to je nastavený tak, že ten junior chodí a má, má pocit, že cokoliv se zeptá, tak zdržuje ty seniory tak je to nastavený jako špatně, jo. protože prostě tam musí být nějaký jako vyhrazený čas, nebo prostě ti, jo, musí to být nastavený tak, aby ten člověk neměl pocit, že všechny ostatní združuje, mm. ale že prostě, no, to jsme se u toho, jako u těch typů, ale Uh, co byla otázka? <laughs> success Stories. Success Stories. Success stories. No, uh, jako já mám uh, přímo na té úvodní stránce toho Junior Guru, tak tam mám vybraný Success Stories a, a když se o nějakým dovím, tak to tam přidám. Uh, success Stories je určitě ten uh, horník, že jo, který ten je skvělý. teď o něm a točili. A ten měl pod tebou taky? Jako ne, svým, ne, ne, ježiš, to, to je už i stará záležitost. Uh, ten, uh, teďka o něm dělali film, o něm dělal film, takže... Tak to je success story, Vy... vybíralo se, Vybíralo se na to na nějakým, teď nevím, co to bylo, startovat, žít, něco takového, ale vybíralo se. No a teď, ale jako success story, já mám právě lidi, kteří znám osobně a... Uh, ještě potřebu uh, některý z nich domotivovat k tomu, aby třeba taky napsali nějaký článek, jak prostě prošli a, a, a kam došli. Jo. Teďka na zráku vyšel uh, nedávno článek vlastně od toho Michala, který se začal učit frontend a tak dál a došel a strasti plná cesta, jak došel nakonec vlastně uh, do firmy. A teďka dělá na, uh, částečně frontendáka, částečně uh, produkťáka. Myslím. Teď nevím, jestli produkt produktáka, něco takového, takže um, to mi přijdou jako, jako dobrý, uh, dobrý ty. No, ale jako já samozřejmě znám spoustu lidí právě z těch PyLadies, co prostě tím prošli a dneska jako už normálně fungují v IT, jo. Na tom, na Czech Crunchy dělali s Veronikou rozhovor, která je teďka v Product Boardu. V Product Boardu teďka fungují, myslím, minimálně tři absolventky z PyLadies původně. V CZNiKu je taky hodně, nebo minimálně bylo dřív, že tam nabírali právě takhle a, a zůstávali tam docela dlouho. Takže jako těch success stories já o nich vím, ne ke každému člověku, který mu se to povede, existuje blogpost. <laughs> Přál bych si to, ale jako ne, není to tak, takže, takže na tom třeba taky pracuji, že s těma lidma Uh, že si s nimi třeba píšu a, a řeknu jim, hele, jo, to by někoho zajímalo, jako že, že, prostě. že ta, ta tvoje cesta, jo. Tak to je prostě vždycky fajn, když potom, že já zase ty lidi nechci do toho nutit, jo. Každý je hmm. jako exhibicionista, že potřebuje, uh, nebo nebo ani není třeba, že chce napsat článek, nebo je, že, může, že ho baví psaní, ale, ale je fajn, když se do toho někdo pustí, protože. Uh, Protože pak to jako může motivovat i druhý no a, a i třeba ty firmy nebo ty prostě lidi vůbec obecně vidí, že to jde a že, že, že to prostě funguje normálně no. Ale já vím, že to je individuální, ale kolik třeba tak jako v průměru let nebo měsíců to jako zabere člověku svičnout nebo dostat se do tohohle z toho jako oboru? No, jestli tak, se to dá nějak jako schrnout vůbec v průměru. <laughs> já jsem teď, psal tu, teď, jsem, teď jsem psal takový odstavec přesně o tom na tu novou stránku pro ty kandidáty. <laughs> a, takže, takže, pokusím se zazpomínat, co jsem tam tak psal. <laughs> uh, no, taková ta optimistická lež. <laughs> no, je to, je to častá otázka a přesně se na ní nedá jako jednoduše odpovědět, protože je to, jak říkáš, individuální. Jsou lidi, kterým to trvá dva roky, ale prostě protože to třeba dělají po večerech a jinak to nejde. Jo. A jsou lidi, kteří tomu můžou věnovat 8 hodin z nějakého jako důvodu, rovna dobrá konstelace prostě v životě nebo něco, tak prostě jdou do bootcampu a mají to vyřešený za pár týdnů. Jo. jako, ono to zní jako jednoduše, samozřejmě jako takhle není, ale, ale ono, já říkám, ono to není jednoduchý, ale jde to. A na to, jak to jde a jak prostě kolik času to zabere, tak ten career switch do toho IT, jako když to vezmeš s tím, co ti to dá, tak je to podle mě docela dobrý, jako dobrý se o to pokusit. A, ale neříkám, že to je jednoduchý, nebo že prostě, že jo, fakt třeba dva roky a deset pohovorů, a, a, to není jednoduchý, ani na psychiku, jo. ale, ale, ale jde to, a jde to a potom jsem ne jako neslyšel jsem o nikom, který by jako řekl, že to nestojí za to. Je nějak cesta, jak ti naši diváci můžou pomoct něčem? Něco, co bys chtěl, aby no, ti pomohli sdělit jim? Jak mi můžou pomoct? No pokud znáte někoho, kdo, uh, kdo tímhle tím prošel, tak určitě, ať, ať je nějaká další success story, pokud znáte někoho, komu by tohle pomohlo, jako, nebo kdo neví, co se sebou a přemýšlí o nějaké změně kariéry, kariéry nebo tak, tak je pošlete na junior guru. <laughs> Ať se to šíří, ten obsah je tam zadarmo a tak, no a tím se dostávám k tomu. Dalšímu, co mě napadlo, my budu spouštět, uh, teď jsem chtěl tenhle týden, uh, donate button, takže... <laughs> Ten obsah je tam zadarmo. <laughs> no, takže, postavení. tak mi můžou může čtenáři pomoct. Uh, no a samozřejmě nejvíc pomůžou ty firmy, když budou inzerovat tu práci, ať už uh, za nula, za nevím kolik. A protože uh, ta práce je to, to důležitý, no, nebo jako to potom umožňuje těm lidem opravdu to ano, změnit. Život v podstatě. <laughs> Ale je to tak, no. tohle... To je vlastně to, co mě na tom motivuje nejvíc, že já jsem, já jsem, mně přišlo, že jsem našel způsob, jak můžu sedět u kompu a programovat, vytvářet něco, to mě vždycky jako baví, vytvářet. Zároveň jako mám i jiný trošku vedlejší schopnosti, že něco si designu, něco nakreslím, něco marketing a tak. Všechno to můžu takhle použít a vlastně využít tady na tom projektu. A zároveň je to způsob, jak já můžu pomoct lidem jako změnit vlastně život. Jo. A to je prostě úplně skvělý. To, když jsem jako vymýšlel předtím, jako že na programu nějakou věc, která, já nevím, tam pošleš nějakou... Já nevím, prostě, co tě napadne pomoct, jo? No, tak tak většinou to skončí tak, že uděláš něco neziskového nebo takhle nebo prostě Česko Digital je super. To, to podle mě jako pomůže. A tady já vidím jako ty lidi, jo, Česko Digital použi, pomůže tak nějak nám všem, ale tady vlastně. já vlastně vidím ta ty přímo. konkrétní lidi, prostě který mi píšou a říkají: super. "Hele, to je super stránka, to mi strašně pomohlo." A já vlastně jsem se takhle jako z toho IT vyhrabal a vlastně jsem schopnej pomáhat jako lidem, jo? že já to je zav... prostě takový... Lákáš je na IT, aby si ty mohl odejít. <laughs> jako, prostě ten veterinář tam má ty lidi, chodí s tím nemocným pejskem, on jim ho vyléčí a oni mu prostě řeknou, to jste hodnej a prostě díky. A tohle se prostě uh, lidem, co programujou, nestává. Ty hmm. tam programuješ nějaký systém, který prostě přes další tři systémy pomůže, že to je nějaké internetové bankovnictví něčeho a prostě někdo si přesto pošle peníze. A to je jako to zadosti ano, učinění. Už člověk čte jenom tu kritiku, co no. Není dobře místo tý no. A to zadosti, zadosti, učinění je prostě abstraktní hrozně. Nebo jako ty si to tam dokážeš dojít až k tomu člověku, který mu to pomáhá. Ale ty ho neznáš a prostě nevím. A mezi tím jsou nějaký čtyři vrstvy. A tady já můžu pomoct těm lidem přímo. Myslím, že to je taková pěkná tečka, takže díky, že jsi k nám přišel a zase nikdy. Tak, jo, díky, za pozvání, bylo to super. Ahoj. Ahoj. To prohodíme to a to byl Honza Novotný z FG Forest! Mexická vlna! Taky! Ty jsi na